Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Vítám vás na přednášce z ústavního práva. Tématem dnešní přednášky bude vláda České republiky, struktura ministerstev, struktura ústřední státní správy. Já bych začal na úvod tím, že samozřejmě konstrukce výkonné moci v České republice je v podstatě upravena v hlavě 3. ústavy a je postavena dualistickým způsobem. To znamená, pokud se podíváte na hlavu 3. ústavy, zjistíte, že obsahuje dvě rubriky. Tou první rubrikou je prezident republiky a druhou rubrikou je vláda České republiky. Ten dualistický koncept výkonné moci v České republice má poměrně jasné historické kořeny a vychází z období první republiky, primárně z ústavní listiny 1920, která zakotvovala silné postavení prezidenta republiky vůči vládě a možnost ingerence do výsostných exekutivních rolí, do výsostné exekutivní, řekněme, působnosti, kterou má vláda. Samozřejmě, že historicky to bylo ovlivněno tím, že Tomáš Garrigue Masaryk byl poměrně výrazná politická persona, která nechtěla, aby role hlavy státu, prezidenta republiky, byla pojímána ryze ceremoniálním způsobem, jako se to stalo například v Rakousku, kdy rakouská ústava z roku 1920 skutečně prezidenta republiky pojímá jako ceremoniální hlavu státu bez výrazné možnosti vstupovat do exekutivních pravomocí. V předchozí přednášce bezesporu pan profesor Gerloch hovořil v rámci konstrukce výkonné moci o prezidentu republiky a podmínkách pro výkon funkce, jakož i způsobu volby, případně pravomocí, které prezident republiky má, ať již v kontrasignovaném nebo nekontrasignovaném režimu. To znamená, v tomto ohledu nebudu opakovat, co již zaznělo, a zaměřím se skutečně pouze na postavení vlády a jednotlivých ministerstev a v podstatě konstrukci ústřední státní správy. Pokud se podíváme do ústavy, do hlavy 3., tak pojednání o vládě je upraveno v článcích 67 a následujících ústavy České republiky a ta základní charakteristika vlády jako ústavního orgánu je charakteristika jako vrcholného orgánu výkonné moci. Co to znamená? Z toho vyplývá několik konsekvencí. Tou první konsekvencí je, že vláda je ústavním orgánem. Vláda není správním úřadem, vláda není orgánem ústřední státní správy, vláda je politickým orgánem mající rozměr ústavního orgánu. Role vlády ve vztahu k státní správě je v podstatě vůdčí, koordinační a metodická. Vláda nepřijímá rozhodnutí ve správním řízení, protože není správním úřadem, byť můžeme v právním řádu České republiky některé anomálie tohoto typu nalézt. Poměrně dlouhou dobu bylo obsaženo v zákoně 143/1992 sbírky, což je zákon o ochraně přírody a krajiny, že vláda vydává výjimky z povolení vstupu do chráněných krajinných oblastí nebo národních parků. Byla to agenda zcela anomální, nepřislušející vládě jako ústavnímu orgánu. Následně došlo k jejímu zrušení a převedení této pravomoci udělovat tyto výjimky ryze exekutivnímu orgánu, kterým je Ministerstvo životního prostředí. Nicméně zůstala do dnešní doby jedna taková pravomoc vládě, kdy rozhoduje v podstatě jako správní úřad, kdy vydává opatření obecné povahy podle hlavy 6. správního řádu, a to je v případě ochrany státních hranic. To znamená, pokud vláda chce dočasně uzavřít státní hranice a zamezit v podstatě pohybu na státních hranicích, jako se tomu stalo v roce 2020, činí tak opatřením obecné povahy, které je přezkoumatelné v rámci správního soudnictví. Tato pravomoc je ovšem spíše anomálií, nikoli pravidlem, které by mělo být v právním řádu dále následováno. Vláda jako vrcholný orgán moci výkonné koordinuje vlastně činnost ministerstev a ústředních správních úřadů.
výčet toho, co spadá do ústřední státní správy, naleznete v kompetenčním zákoně. Kdy kompetenční zákon zcela jasně, je to zákon číslo 2 z roku 1969 o zřízení ministerstev a jiných ústředních orgánů státní správy České republiky, definuje v části první, v paragrafu 1 a v paragrafu 2 instituce, které náleží do ústřední státní správy. V paragrafu 1 jsou to ministerstva, kterých v současné době v České republice máme 14, a v paragrafu 2 jsou to ústřední orgány státní správy, kterých v současné době máme 15. Tady bych chtěl jenom zmínit, že pokud máte starší úzetka a v těch novějších úzecích to ještě není uvedeno, tak tím posledním úřadem, který v roce 2019 přibyl mezi ústřední orgány státní správy, je Národní sportovní agentura. Tak se stalo novelou zákona o podpoře sportu a navazujících změnových zákonů, včetně tedy zákona kompetenčního. To znamená, tyto dvě množiny ministerstva a ústřední správní úřady tvoří ústřední státní správu. Vedle toho ovšem existují i orgány státní správy, které nejsou zařazeny do ústřední státní správy, ale vykonávají státní správu jeho ipso. Mezi to mohou patřit například správní úřady s celostátní působností, státní rostlinolékařská správa, veterinární správa České republiky, finanční ředitelství, Česká správa sociálního zabezpečení a další správní úřady. To je ta ostatní státní správa. Tu ostatní státní správu můžeme dělit na státní správu s celostátní působností, která není omezena pouze na určité území státu, například Česká správa sociálního zabezpečení. A potom jsou to správní úřady, které vykonávají působnost pouze v určitém regionálním vymezení, pouze na určitém území. Tak to můžeme například uvést státní archivní správu a jednotlivé státní oblastní archivy působící na území krajů. Z toho článku 67 odstavce 1 a definice vlády jako vrcholného orgánu výkonné moci vyplývá ještě jedna podstatná záležitost. Vláda jako vrcholný orgán výkonné moci se výlučně odpovídá poslanecké sněmovně za výkon státní moci. Tento odpovědnostní vztah je poměrně silný a je to pouze a jedině vláda, která se za činnost státních orgánů zodpovídá. Pokud jde o personální substrát, to znamená, kdo vládu tvoří, tak v tomto ohledu je poměrně jednoznačný článek 67 odstavec 2, kdy vláda se vlastně skládá ze tří druhů členů. Tím prvním je předseda vlády, který z podstaty věci může být pouze jeden, a můžeme ji charakterizovat z hlediska jeho postavení jako primus inter pares, to znamená první mezi rovnými. Předseda vlády nemá dominantní postavení při rozhodování vlády vůči ostatním členům vlády, jako je tomu například ve Spolkové republice Německo, kde spolkový kancléř je tím, kdo udává základní cíle politiky. Základní cíle politiky, kterou členové vlády a vláda jako celek musí respektovat. To znamená, v České republice skutečně předseda vlády je první mezi rovnými, má stejný hlas jako kterýkoliv z jiných členů vlády a zároveň nerozhoduje autoritativně o vůdčích strategiích, koncepcích a směřování v oblasti zahraniční politiky, bezpečnostní politiky, politiky vnitřní bezpečnosti a tak dále. Druhou kategorií jsou místopředsedové vlády. Ústava sama používá plurál, to znamená, předpokládá se, že místopředsedové vlády by měly být nejméně dva, vyjdeme-li striktně z jazykového výkladu, ale nebylo by porušením ústavy a článku 67 odstavce 2, pokud by skutečně byl v dané vládě pouze jeden místopředseda, který předsedu vlády zastupuje. To, kdo z místopředsedů vlády je prvním místopředsedou vlády, a v tom se projevuje to mírně,
mírně jenom dominantní postavení předsedy vlády, je osobním rozhodnutím předsedy vlády. To znamená, předseda vlády sám autoritativně, obvykle na prvním jednání vlády, na kterém se vláda sejde po svém jmenování, určí, kdo z místopředsedů vlády je prvním místopředsedou vlády, s oprávněním je plně zastupovat. Nicméně to, v jakém pořadí a při jakých úkonech je předseda vlády zastupován, závisí skutečně pouze a jedině na jeho rozhodnutí a není na úvaze, není stanoven ústavou žádná předvídatelná posloupnost, že vždy zastupuje předsedu vlády jenom první místopředseda vlády a ostatní nastupují teprve v případě, pokud první místopředseda vlády nemůže daný úkon ve věci učinit. Toto je striktně ryze v pravomoci předsedy vlády. No a tou třetí množinou jsou členové vlády, ústava říká výslovně ministři. To znamená, každý člen vlády, který není předsedou nebo místopředsedou, je ministrem. A to bez ohledu na to, zdali ten ministr je pověřen řízením určitého ministerstva, anebo je ministrem, který neřídí žádné ministerstvo. To znamená, je tím ministrem, čemu se říká ministr bez portfeje, ministr, který obvykle je pověřen výkonem nějaké specializované agendy. V minulosti nejčastěji ministrem, který nebyl pověřen řízením konkrétního ministerstva, byl ministr, který byl zároveň předsedou legislativní rady vlády. Ale v minulosti můžeme nalézt i příklady, kdy ministrem byl například člen vlády, který byl pověřen řízením Rady pro vědu a výzkum a inovace, či to byl ministr, který měl na starosti specializované otázky třeba bezpečnostní politiky a podobně. Toto už závisí ovšem na vnitřním rozhodnutí vlády, kdy vláda usnesením, jakožto interním normativním aktem, může stanovit, že určitý ministr, který není pověřen řízením ministerstva, vykonává některou specializovanou agendu. To znamená, personální substrát vlády je tvořen předsedou vlády, místopředsedy a ministry. Pro souhrnné označení všech těchto tří funkcí ústava potom používá svodný pojem, a to je pojem člen vlády. To znamená nevyjmenovávat jednotlivé funkce neustále dokola v té ústavě, ale stanoví konkrétně člen vlády, například článek 70, člen vlády nesmí vykonávat činnosti, jejichž povaha odporuje výkonu jeho funkce, což znamená, že tím členem vlády je míněn kterýkoliv z těchto tří druhů funkcionářů. Důležité je říci, že na rozdíl od vymezení podmínek pro výkon funkce poslance nebo senátora, ústava pro výkon funkce člena vlády nestanoví žádné podmínky. To znamená, můžeme vycházet z toho, že členství ve vládě je limitováno obecnými, řekněme, právními instituty, to znamená, člen vlády by měl být svéprávný a člen vlády by měl být starší 18 let věku. Ale nikde jinde v ústavě není například stanovena podmínka, že by člen vlády nutně musel být státním občanem České republiky. Proto i v minulosti byly případy, kdy členem vlády byl i člověk, který neměl státní občanství České republiky. To samo o sobě může být vnímáno jako deficit naší ústavní úpravy, protože přece jenom si musíme uvědomit, že členové vlády jsou ze zákona prověřeni na nejvyšší stupeň utajení, na stupeň přísně tajné ze zákona jenom z důvodu výkonu funkce člena vlády a mají možnost se seznamovat s těmi nejtajnějšími dokumenty a informacemi, které vláda projednává. A to jak v režimu tajné, přísně tajné, důvěrné a podobně. To znamená, tady samozřejmě logicky může vznikat bezpečnostní riziko, že ten člen vlády, pokud není pod státem občanským svazkem v České republice, by mohl být vnímán v určitém pohledu i jako bezpečnostní riziko. Druhým takovým podpůrným argumentem, protože absence státního občanství jako podmínky pro výkon funkce člena vlády je deficitní, je i ta skutečnost, že člen vlády proto, aby se ujmul výkonu funkce, musí složit slib věrnosti České republice.
a je velmi zvláštní, pokud slib věrnosti České republice, tak jak je definován v článku 69 odstavci 2, vlastně skládá neobčan České republiky. To znamená člověk, který je státu občansky vázán k jinému státu, jemuž slíbil věrnost, či případně takový požadavek vyplývá přímo ze zákona. Důležité je zároveň říci, že až do 31. prosince 2014, do doby v podstatě, než nabyla účinnosti některá ustanovení změnových zákonů, která byla přijata v souvislosti se služebním zákonem, zákonem číslo 234/2014 sbírky, byla podmínkou členství ve vládě negativní lustrační osvědčení. To znamená, bylo zcela standardní, že u členů vlády, kteří se narodili před rokem 1971 a mohli teoreticky být příslušníky státní bezpečnosti, se vyžadoval negativní lustrační osvědčení. Od nabytí účinnosti změnových zákonů od 1. ledna 2015 již tento požadavek v právním řádu České republiky obsažený. Jiné podmínky na členství ve vládě již poté kladeny nejsou. Co je důležité zmínit, členství ve vládě v podstatě není inkompatibilní s členstvím zákonodárného sboru. To znamená, člen vlády může být jak poslancem, tak senátorem a výkon těchto funkcí se vzájemně nevylučuje. Česká republika nemá v ústavě zakotvený tzv. Klouzavý mandát, to je právní úpravu, která by stanovila, že členství ve vládě je neslučitelné s členstvím v zákonodárném sboru a po dobu, kdy vykonává člen vlády svoji funkci, se mu sistuje výkon funkce zákonodárce a na jeho místo v podstatě nastupuje náhradník, který vykonává tuto funkci místo něj do doby, než zanikne funkce člena vlády danému zákonodárci a on znovu se ujme výkonu funkce poslance nebo senátora. V minulosti několik takových návrhů bylo předloženo, nicméně žádná z těchto změn ústavy přijata nebyla. To, co se vylučuje ovšem, tak to je členství s funkcí prezidenta republiky, členství s funkcí soudce, státního zástupce. Tečka. V těchto případech člen vlády nemůže vykonávat jednu nebo druhou funkci. Ano. Pokud jde o střet zájmů, kterému se člen vlády musí vyvarovat, tak tady je potřeba odkázat na již zmiňovaný článek 70 ústavy, který jasně stanoví, že člen vlády nesmí vykonávat činnosti, jejichž povaha odporuje výkonu jeho funkce a podrobnosti stanoví zákon. Takový zákon existuje, který stanoví detailně, které činnosti jsou vlastně členům vlády zapovězené. Je to zákon o střetu zájmů, který například stanoví, že člen vlády nesmí po dobu výkonu své funkce vykonávat podnikatelskou činnost, je povinen takovou činnost přerušit, případně nesmí být vlastníkem v určité percentuální výši majetkových podílů v obchodních korporacích a jeho povinností je podle zákona o obchodních korporacích převést například do svěřenského fondu. Takže to upravuje zákon o střetu zájmu. Co není vyloučeno, je, aby člen vlády byl zároveň členem zastupitelstva, ať už obce, města nebo kraje. Tady zákon nestanoví neslučitelnost, to znamená, člen vlády může být třeba krajským nebo obecním zastupitelem. Ano. Tak, pokud jde o to je z hlediska členství a podmínek členství ve vládě. Možná je důležité ještě zmínit, že ústava žádným způsobem nelimituje počet členů vlády. To znamená, závisí skutečně na úvaze předsedy vlády, který sestavuje vládu, kolik členů navrhne prezidentovi republiky ke jmenování.
Nemusí existovat přímá korelace mezi počtem 14 ministerstev plus předseda vlády, to znamená, to je řekněme v ideálním případě to nejmenší množství členů vlády, 15, ale může těch členů vlády být samozřejmě i více, pokud tedy jsou někteří členové pověřeni vyřizování agendu nějakých speciálních úkolů, legislativa, bezpečnost, věda, výzkum, inovace, ale neřídí žádné konkrétní ministerstvo. Stejně tak a contrario není také vyloučeno, a třeba ve stávající době tomu tak je, že člen vlády může být pověřen řízením i více než jednoho ministerstva, takže víme, že v současné době například místopředseda vlády Karel Havlíček je pověřen jak řízením ministerstva dopravy, tak řízením ministerstva průmyslu a obchodu. Tak pokud se podíváme na vztah vlády k jednotlivým ústavním orgánům, tak ten nejsilnější vztah je samozřejmě Poslanecké sněmovně, protože vláda je ze své činnosti Poslanecké sněmovně odpovědná a Poslanecká sněmovna dává vládě důvěru a stejně tak může vládě vyslovit nedůvěru a nebo jí nevyslovit důvěru. Ano, ten vztah je zcela esenciální, je zcela zásadní pro existenci legitimní vlády a podle konstrukce naší ústavy by vládnout vždy měla vláda, která se opírá o důvěru Poslanecké sněmovny. Vláda v podstatě, když se podíváme na to, jakým způsobem se uchází o důvěru Poslanecké sněmovny, tak je potřeba říci, že je povinností vlády, aby po svém jmenování prezidentem republiky předstoupila do 30 dnů před Poslaneckou sněmovnu a požádala ji o vyslovení důvěry. Poslanecká sněmovna obvykle se tak děje ještě na základě, řekněme, podkladového materiálu, který ovšem není ústavou předvídán, a to je programové prohlášení vlády, které shrne ty základní politické cíle, kterých chce vláda během svého funkčního období dosáhnout. Nicméně není to povinnost, aby vláda v souvislosti se žádostí o vyslovení důvěry Poslanecké sněmovně programové prohlášení předkládala. Tudíž do 30 dnů vláda musí předložit žádost Poslanecké sněmovně o vyslovení důvěry a Poslanecká sněmovna se buď usnese na tom, že vyslovuje důvěru Poslanecké sněmovně, anebo nevyslovuje důvěru Poslanecké sněmovně. Proč zdůrazňuji to nevyslovuje důvěru? To je důležité vzhledem ke kvórům, kterými lze nevyslovit důvěru Poslanecké sněmovně. Tady platí princip relativní většiny, to jest, vláda získá důvěru Poslanecké sněmovny, pokud získá nadpoloviční většinu hlasů z počtu přítomných poslanců. Samozřejmě při zachování usnášení schopnosti Poslanecké sněmovny, což je 1/3 z 200 poslanců, to je 67 poslanců. Takže v úplně, řekněme, konkrétním případě, pokud by v Poslanecké sněmovně bylo přítomno při hlasování o důvěře vládě pouze 100 poslanců, tak tomu, aby vláda získala na základě své žádosti o vyslovení důvěru Poslanecké sněmovny, postačuje 51 hlasů. Což se velmi výrazným způsobem ale odlišuje od situace, kdy Poslanecká sněmovna hlasuje o vyslovení nedůvěry. Která je upravena v článku 72.2 ústavy. Poslanecká sněmovna může hlasovat o vyslovení nedůvěry vládě, pokud je takový návrh podán nejméně 50 poslanci. A tady již platí princip absolutní většiny, to znamená, k vyslovení nedůvěry vládě je třeba nadpoloviční většiny všech poslanců, to znamená nejméně 101 poslanců. Bez ohledu na to, kolik poslanců je tomuto hlasování přítomno. To znamená, pokud by to bylo 130 poslanců, tak pro vyslovení nedůvěry je nezbytný z těchto 130 poslanců 101 hlasů. Čím se odlišují instituty nevyslovení důvěry, kdy ta iniciativa k tomu, aby se hlasovalo o důvěře vládě, vychází od vlády,
od vyslovení nedůvěry, kde ta iniciativa o hlasování o vyslovení nedůvěry vychází z lůna poslanecké sněmovny. Pokud tedy se podíváme na konstrukci vlády, tak je potřeba říci, že dominantní postavení při kreaci vlády má prezident republiky. Je to prezident republiky, kdo jmenuje předsedu vlády a není ústavně žádným způsobem limitován. Ústava nestanoví, že prezident republiky musí předsedou vlády jmenovat například předsedu nejsilnější politické strany, nebo že musí jmenovat vítěze voleb. Je na úvaze prezidenta republiky, o kom si myslí, že je schopen dosáhnout důvěry poslanecké sněmovny. Prvním krokem, který prezident republiky tedy činí, je jmenování předsedy vlády a na návrh předsedy vlády potom prezident republiky jmenuje ostatní členy vlády. Je důležité říci, že v minulosti, a už je to takový spíš kolorit, a to za posledních celých 30 let, že všichni prezidenti, ať Václav Havel, Václav Klaus či Miloš Zeman, měli v mnoha případech výhrady k některým navrženým členům vlády a odmítali je jmenovat. Ať už z důvodů politických, nebo z důvodů odborných, či důvodů jiných. Tady je potřeba říci, že ústava je poměrně jasná, i ta doktrína je poměrně jasná, kdy jednoznačně říká, pokud předseda vlády navrhne ke jmenování členy vlády, má prezident republiky možnost odmítnout takto navrženého člena vlády nejmenovat. Z nějakých důvodů, které by měl mediálně ventilovat, samozřejmě ozřejmit ty důvody a nést za ně samozřejmě i politickou odpovědnost. Takže není povinností prezidenta republiky se chovat jako notář, to znamená podepsat všechny jmenovací dekrety navrženým kandidátem. Což je ovšem podstatný rozdíl od odvolávání členů vlády, kde je to výslovně zmíněno jak v článku 68, tak v článku 74 velmi autoritativním textem nebo jazykem, kdy prezident republiky odvolá člena vlády, jestliže to navrhne předseda vlády. To znamená, v případě, kdy předseda vlády navrhne odvolání člena vlády, nemá prezident žádnou možnost diskrece, úvahy nad tím, zdali daného člena odvolá či nikoliv. Je-li jmenována vláda, to znamená předseda, místopředsedové a členové vlády, jdou s žádostí o důvěru do poslanecké sněmovny. V případě, že poslanecká sněmovna nevysloví důvěru takto jmenované vládě, tak to automaticky znamená, že vláda musí podat demisi. Vláda musí podat demisi a prezident republiky v souladu s dikcí článku 62 písmeno D pověřuje vládu, jejíž demisi přijal nebo kterou odvolal, vykonávání jejich funkcí prozatímně až do jmenování vlády nové. Co to vlastně znamená? Znamená to, že vláda je permanentním orgánem. Nemůže podle konstrukce naší ústavy, ani v případě, kdy vláda je povinna obligatorně tedy podat demisi, aby Česká republika neměla vládu. Vláda jako ústavní orgán musí existovat v ústavním systému vždy. Proto i při podání demise vlády prezident republiky obligatorně tuto vládu pověří prozatímním výkonem funkce do jmenování vlády nové. V rámci takzvaného druhého pokusu má právo jmenovat předsedu vlády opětovně prezident republiky, to znamená zase je to jeho politická úvaha a na základě návrhu předsedy vlády jmenuje potom vládu novou, přičemž ta vláda zase má, tak jak jsem ji říkal, 30 do 30 dnů povinnost požádat poslaneckou sněmovnu o vyslovení důvěry. Pokud ani v druhém pokusu vláda nezíská důvěru poslanecké sněmovně, tak pak následuje takzvaný třetí pokus, to je, že prezident republiky jmenuje předsedou vlády osobu, kterou navrhne předseda poslanecké sněmovny.
Ano. To znamená, předseda poslanecké sněmovny je tím, kdo, a tady ústavodárce se zachoval velmi racionálně, by měl nejlépe znát atmosféru v poslanecké sněmovně, aby vybral takovou osobu a navrhnul ke jmenování vlády, předsedou vlády, která bude schopna dostat důvěru, získat důvěru poslanecké sněmovny. Prezident republiky u tohoto návrhu na jmenování předsedy vlády, kterého vybere předseda poslanecké sněmovny, nemá možnost diskrece, to znamená, nemá možnost takový návrh vetovat, případně ten jmenovací akt nevykonat. V případě, pokud ani takto jmenovaný předseda vlády a jím sestavená vláda nezíská důvěru poslanecké sněmovny, tak pak se dostáváme do situace článku 35 odstavce 1, který stanoví možnosti pro rozpuštění poslanecké sněmovny. A tady se výslovně píše článku 35 odstavci 1 písmeno A. Poslaneckou sněmovnu může prezident republiky rozpustit, jestliže poslanecká sněmovna nevyslovila důvěru nově jmenované vládě, jejíž předseda byl prezidentem republiky jmenován na návrh předsedy poslanecké sněmovny. To znamená, v případě neúspěšného třetího pokusu o získání důvěry vlády poslaneckou sněmovnou, prezident republiky dostává právo úvahy, ústavní úvahy, diskrece o tom, zda rozhodne o rozpuštění poslanecké sněmovny, protože poslanecká sněmovna není ve stavu, že by vyslovila důvěru do budoucna jakékoliv vládě, která by byla jmenována, anebo ale se může i prezident republiky rozhodnout, že nerozpustí poslaneckou sněmovnu, ale pak již ústava neříká, co by mělo být dál. To znamená, jestli se znovu budou opakovat tři pokusy jmenování vlády zase na novo, nebo zdali, pouze potom může navrhovat prezident republiky zase pouze jednoho předsedu vlády, jakoby druhý opakovaný pokus a třetí opakovaný pokus zase návrh předsedy poslanecké sněmovny. Tady ústava nehovoří, nikdy za historii České republiky jsme se do takové situace nedostali, tudíž lze velmi obtížně presumovat, co by se v takové situaci stalo. Tak, při jmenování samotném prezident republiky pověřuje jednotlivé ministry řízením ministerstev. Tady je důležité říct, že ten jmenovací akt vypadá poměrně jednoduše, je tam napsáno jméno, příjmení, datum narození, vás jmenuji ministrem a pověřuji vás řízením ministerstva průmyslu a obchodu, nebo řízením ministerstva vnitra a tak dále. Což je velmi důležité pro pochopení, že ten příslušný ministr není absolutním vládcem, ale dočasně pověřeným šéfem nebo představeným politikem toho daného ministerstva. Je to skutečně jenom správa na čas. Není to žádné vlastnictví ministra ve vztahu k danému ministerstvu. Ano? Důležité je také říci, že vláda může kdykoliv v průběhu funkčního období požádat poslaneckou sněmovnu o vyslovení důvěry. A není to limitováno na žádnou objektivní skutečnost. Může to být situace, kdy se vládě nedaří prosadit si svoje politické cíle skrze návrh zákonů v poslanecké sněmovně, necítí většinovou podporu poslanců, pak vláda může poslanecké sněmovně předložit žádost o vyslovení důvěry s tím, že platí zase princip relativní většiny, to znamená důvěra je vyslovena získáním nadpoloviční většiny přítomných poslanců. Ano? Takže to je také možnost. Další možností, kterou ústava nabízí, jak si vláda může ověřit, zdali má důvěru poslanecké sněmovny, je článek 44 odstavec 3, kdy vláda je oprávněna požádat poslaneckou sněmovnu, aby skončila projednávání vládního návrhu zákona do 3 měsíců od jeho předložení, pokud s tímto zákonem vláda spojí žádost o důvěru. K tomu již také v minulosti došlo, byť samotná fikce článku 44 odstavce 3, to je, zda byla nebo nebyla vyslovena důvěra,
nikdy nedošla až do úplného konce, ale v praxi to znamená, že vláda předloží vládní návrh zákona, zákon o daních z příjmů a spojí s tímto zákonem žádost o vyslovení důvěry. Ano. Přičemž ústava sama jasně neříká, co konkrétně by znamenalo vyslovení důvěry nebo nevyslovení důvěry vládě na základě takovéto žádosti. Ústava jasně říká, že poslanecká sněmovna je limitována 3 měsíci, dokdy musí skončit projednání vládního návrhu zákona. Z čehož lze usuzovat, že k tomu, aby poslanecká sněmovna vyslovila vládě důvěru, postačuje, pokud je skončeno projednávání onoho vládního návrhu zákona. To jest, je skončení ve lhůtě 3 měsíců. Ukončeno a nezáleží na tom, jestli finálním výstupem je schválení vládního návrhu zákona nebo neschválení vládního návrhu zákona. Pokud by měla být dikce ústavy článku 44 odstavce 3 vykládána tak, že poslanecká sněmovna nevysloví vládě důvěru tím, že neschválí vládní návrh zákona, se kterým vláda spojila žádost o důvěru, pak by to v ústavě muselo být výslovně uvedeno. Nicméně v ústavě nic takového uvedeno není. Lze tedy předpokládat a interpretovat toto ustanovení tak, že k tomu, aby vláda získala důvěru poslanecké sněmovny, postačuje ukončení projednání vládního návrhu zákona do 3 měsíců, bez ohledu na to, zda poslanecká sněmovna s tímto návrhem vyslovila souhlas, anebo zda ten návrh zamítla. Stejně tak ovšem je potřeba z této dikce vyvodit, že pokud by poslanecká sněmovna neskončila projednávání vládního zákona, se kterým vláda spojila svou žádost o důvěru ve lhůtě do 3 měsíců, má se za to, že poslanecká sněmovna nevyslovila vládě důvěru. Ano, to znamená, nechala by poslanecká sněmovna marně uplynout tuto 3měsíční lhůtu, což by samo o sobě tedy vyvolalo ten následek, že poslanecká sněmovna nevyslovila vládě důvěru. Tak důležité je říci, že konstrukce vlády, tak jak to hlava třetí upravuje, je postavena na předsedovi vlády. To znamená, pokud předseda vlády podá demisi do rukou prezidenta republiky, má se za to, že demisi podala vláda jako celek. Naše ústava nepřipouští, aby za existence vlády došlo pouze k výměně předsedy vlády. To znamená, že zůstanou všichni členové vlády ve svých funkcích a vymění se pouze osoba předsedy vlády. Předseda vlády je naprosto klíčový v tomto kreování vlády. To znamená, s ním vláda stojí a s ním vláda vypadá. To znamená, zemřeli předseda vlády, odstoupí, podá demisi předseda vlády, tak to znamená demisi vlády jako celku. Důležité je říci, že pokud podá, a pak se samozřejmě znovu rozbíhá ten jmenovací proces, o kterém jsem hovořil před chvílí. Důležité je také říci, jak podávají demisi vlády, demisi jednotliví členové vlády. Jednotliví členové vlády, pokud se sami rozhodnou podat demisi, tak ji do rukou prezidenta republiky podávají skrze předsedu vlády a předseda vlády v podstatě postoupí tuto demisi prezidentovi republiky. Nebo druhou možností je samozřejmě návrh předsedy vlády na odvolání konkrétního člena vlády. A v takovém případě, jak jsem hovořil, prezident republiky musí takového člena vlády odvolat a nemá žádnou diskreci, zda tak učiní nebo neučiní. Důležitou pojistkou v naší ústavě je článek 75, který stanoví pravomoc prezidenta republiky odvolat vládu, která nepodala demisi, ačkoliv ji byla povinna podat. Kdy k takové situaci může dojít? První situací, kdy je vláda obligatorně povinna podat demisi, je situace, kdy je ukončena ustavující schůze poslanecké sněmovny. To je, po proběhnutých volbách se poslanecká sněmovna musí nejpozději 30. den sejít na ustavující schůzi a zvolit své vedení.
okamžiku, kdy je zvoleno vedení poslanecké sněmovny a jsou ustaveny orgány poslanecké sněmovny, má se za to, že ustavující schůze je skončena a vláda má povinnost podat demisi. Samozřejmě, že délka trvání ustavující schůze poslanecké sněmovny může být značná. Máme takové situace z historie České republiky, zejména tedy z roku 2006, kdy se ustavující schůze poslanecké sněmovny táhla téměř půl roku. To znamená, téměř půl roku byla ve funkci vláda, která nebyla povinna podat demisi, ačkoliv volby proběhly již poměrně dávno. Takže to je první situace, obligatorní demise, ukončení ustavující schůze vlády, poslanecké sněmovny. Druhým případem obligatorní demise je nevyslovení důvěry poslaneckou sněmovnou. Vláda bez žádosti o vyslovení důvěry do poslanecké sněmovny. Poslanecká sněmovna nevysloví důvěru. V takovém případě vláda je povinna podat demisi. A třetí situace je samozřejmě situace, kdy poslanecká sněmovna vysloví vládě nedůvěru. To znamená, iniciativa jde od vlády. Vládě je vyslovena nedůvěra poslaneckou sněmovnou. Vláda je povinna podat obligatorně demisi. Dokdy tak vláda musí učinit, ústava výslovně nestanoví, nicméně z hlediska celkových vztahů mezi ústavními orgány je potřeba na podání takovéto demise trvat bezodkladně. To znamená, bavíme se skutečně v řádech malých jednotek dnů, dokdy musí se vláda sejít a podat demisi do rukou prezidenta republiky. Důležitým principem při charakteristice vlády je její povaha kolektivního orgánu. Vláda je kolektivní orgán, to znamená rozhoduje ve sboru. To jest i demise vlády je přijímána v rámci kolektivního rozhodování. Ano. Ústava v podstatě stanoví pouze jednu podmínku pro rozhodování vlády jako kolektivního orgánu, a to jest, že k přijetí usnesení vlády je potřeba nadpoloviční většiny všech jejich členů, bez ohledu na přítomnost členů vlády. Takže lapidárně řečeno, když máte 15 členů vlády, 14 ministrů plus předseda vlády, tak k přijetí usnesení potřebujete nejméně 8 hlasů. A je zcela irrelevantní, jestli na daném konkrétním zasedání vlády sedí pouze 10 ministrů a 5 ministrů se nechá zastupovat svými náměstky. I tak je nutné, aby z těch 10 přítomných ministrů pro usnesení hlasovalo nejméně 8. Ano. Co je důležité v tomto kontextu, člen vlády je nezastupitel. Znamená, člena vlády při jeho hlasování na vládě nemůže nikdo zastoupit. Nemůže ho zastoupit ani náměstek ministra, nemůže ho zastoupit ani státní tajemník. Je to nezastupitelné. Ale náměstek ministra může na vládě přednést návrh vládního materiálu, který konkrétní ministr předkládá, stejně tak se i účastnit debaty vlády, ale nemá právo hlasovat. Takže to je podmínka k platnému přijetí usnesení vlády, která je stanovena v článku 76 odstavce 2, to znamená nadpoloviční většina všech jejich členů. Proto je naprostým standardem, že při jednání vlády se permanentně hlídá kvorum nadpoloviční většiny všech členů vlády. A to i z různých důvodů, že ministři mohou odbíhat ze zasedání, odcházet na jídlo, na toaletu a podobně, ale vždy musí v jednacím sále vlády sedět alespoň nadpoloviční většina členů vlády, tak, aby byla vůbec vláda usnášení schopná. Takže ten charakter vlády jako kolektivního orgánu je poměrně významný. Jednání vlády se neúčastní pouze členové vlády, ale účastní se i také odborný aparát, ať už jsou to zástupci legislativního odboru úřadu vlády, předseda Českého statistického úřadu, jsou zároveň také projednávání některých bodů přizváni předsedové ústředních správních úřadů, kterých se daná problematika, o které vláda jedná, týká. Předseda úřadu pro ochranu osobních údajů, předsedkyně státního úřadu pro jadernou bezpečnost, předsedkyně Národní rozpočtové rady,
předseda úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, prostě kterýkoliv z těch předsedů ústředních správních úřadů, který se daná problematika týká. Ten, kdo organizuje činnost vlády, řídí schůze, vystupuje jménem vlády navenek, tak je samozřejmě předseda vlády. Jinými slovy řečeno, je to jen a pouze a jedině předseda vlády, kdo rozhoduje o tom, který materiál, který návrh zákona či nelegislativní materiál je na program schůze vlády předložen. Je to pouze a jedině na jeho rozhodnutí, jak se staví program vlády. Důležité je zmínit, že jednání vlády je poměrně standardizovaná záležitost, kdy program vlády je rozčleněn do několika takových samostatných bloků. Blok A je obvykle vyhrazen otázka evropské agendy, kde ministři nebo předseda vlády informují o jednotlivých výstupech z jednání orgánů Evropské unie, případně vláda schvaluje rámcové pozice pro jednání Evropské rady nebo rámcové pozice pro některé klíčové otázky. To je část A, evropská agenda. V části B jsou předkládány vládě ke schválení materiály s rozpravou. To znamená, to jsou standardně návrhy právních předpisů, to znamená návrhy zákonů, návrhy nařízení vlády, případně stanoviska vlády k jiným návrhům zákonů, u kterých není vláda předkladatele, to znamená poslanecké, senátní nebo krajské návrhy zákonů. Vláda je u těchto návrhů zákonů, tak jak stanoví ústava, povinna, nebo má možnost do 30 dnů zaujmout těmto návrhům stanovisko. Pokud nezaujme, v 30-denní lhůtě vláda stanovisko k těmto jiným návrhům zákonů, u kterých vláda není předkladatele, pak ústava jasně stanoví, že se má za to, že vláda s návrhem zákona souhlasí. Ano. To znamená, je ambicí vlády, aby vždy stanovisko k takovému návrhu zákona přijala, ať už kladné, neutrální nebo záporné, protože nechce, aby se presumoval souhlas jenom na základě této ústavní fikce. Takže standardně v té části B jsou legislativní návrhy plus materiály strategické povahy, o kterých ve vládě probíhá politická diskuze. Poté následuje část C, což jsou materiály, které se projednávají bez rozpravy. O nich vláda hlasuje jedním usnesením, což bývají obvykle nějaké politicky méně závažné materiály či informace o činnosti některých orgánů či institucí a tak dále. To znamená, tam vláda jedním usnesením schválí třeba 20 materiálů, o kterých se nevede rozprava. Ale člen vlády má možnost na začátku jednání vlády, pokud se domnívá, že ten materiál, který je zařazen do projednání v části bez rozpravy, je zásadního významu, požádat vládu, aby tento materiál byl přeřazen do části B, to znamená do projednání s rozpravou. O takovémto návrhu, který ten člen vlády přednese na začátku vlády, se poté hlasuje, buď přijat, pak tedy je tento materiál projednán v rozpravě, anebo přijat není, a pak zůstává v té části bez rozpravy. A poslední části jsou potom informace, které vláda meritorně neprojednává, kde jsou informace o nejrůznějších záměrech vypsat strategickou veřejnou zakázku, nebo o situacích, kdy vláda si vymínila, že bude informována o všech jednacích řízeních bez uveřejnění, které vypisují jednotliví zadavatele, nebo jsou to zprávy ze zahraničních cest, nebo jsou to informace o zahraničních návštěvách, které se chystají na území České republiky a tak dále. Stejně tak se v rámci tohoto bloku pro informace jsou předkládány k informaci členů vlády, třeba makroekonomické analýzy o předpokládaném vývoji hospodářství, vývoji inflace a podobně. Takže to jednání vlády samo o sobě je velmi výrazným způsobem formalizované. Ano? Tak, navenek za vládu vystupuje předseda vlády,
Toto jeho oprávnění přímo vyplývá z ústavy České republiky, konkrétně tedy z článku 77 odstavce 1, s tím, že předseda vlády se může nechat zastupovat některým místopředsedům nebo i některým členem vlády, pokud tak uzná za vhodné a pověří třeba takového člena vlády svým zastupováním. Tak, ta podstatná pravomoc, kterou vlastně vláda má, tak je nařizovací pravomoc. Tak je nařizovací pravomoc, zejména tedy ve vztahu k vydávání podzákonných právních předpisů. Vláda je zmocněna generálním ustanovením článku 78 ústavy k tomu, že k provedení zákona a v jeho mezích může vydávat nařízení, které podepisuje předseda vlády a pověřený člen vlády. Je důležité u těch nařízení vlády, že vláda je k vydávání nařízení vlády zmocněna přímo ústavou. To znamená, nevyžaduje se, aby konkrétní zákon obsahoval zmocňovací ustanovení, na základě kterého vláda může vydat podzákonný právní předpis. V některých zákonech to tak je, že vláda je výslovně zmocněna k vydání nařízení, ale to je superfluum, to je prostě nadbytečné ustanovení, protože vláda je tak oprávněna na základě generálního ustanovení článku 70-78. To, co je podstatným rozdílem mezi nařízením vlády a vyhláškou, která je ústavně upravena jako podzákonný právní předpis v článku 79 odstavci 3, je to, že nařízení vydáte k provedení zákona, to znamená, musí tam existovat ten úzký vztah s materií zákona a vláda cítí, že některá otázka, kde není výhrada zákona, to znamená, kde není potřeba, aby se tak dělo zákonem, a zároveň nedojde k materiálnímu rozšíření působnosti toho zákona, byla daná otázka většinou technického rázu upravena nařízením vlády. To znamená, vláda sama o sobě se musí řídit mezemi, které vymezil zákoně zákonodárce. A to provedení směřuje jenom skutečně k té aplikaci, smysluplné a racionální aplikaci daného zákona v praxi. Ale vyhláška již musí být vydána také k provedení zákona, také v jeho mezích, ale musí být vydána na základě výslovného zákonného zmocnění. Vyhlášku nelze vydat bez výslovného zákonného zmocnění, které je obsaženo v zákoně. Proto je také povinností podle zákona o jednacím řádu Poslanecké sněmovny, aby prováděcí právní předpisy byly předkládány Poslanecké sněmovně zároveň s návrhem zákona. Tak, aby zákonodárce měl jasnou představu o tom, pokud schválí zmocňovací ustanovení v zákoně, jak bude vypadat v hrubých obrysech onen prováděcí právní předpis. Jestli skutečně ten zákonodárce chce ponechat úpravu této otázky, kde znovu opakuji, není výhrada zákona, pod zákonem právnímu předpisu. Ano? Ten článek 78 se tedy týká nařizovací pravomoci z hlediska normotvorby. Nicméně, ať už v ústavní teorii, ve správně právní teorii, nebo v teorii práva, je často zmiňován i ta obecná nařizovací pravomoc vlády, která je širší, která nezahrnuje jenom tu normotvornou činnost vydávat nařízení, ale zahrnuje také autonomní sféru rozhodovací činnosti vlády, kdy vláda může nařizovat interními normativními akty různé řekněme, úkoly, činnosti a podobně. Ano. Vláda může tuto nařizovací pravomoc realizovat pouze ve formě usnesení. Vláda žádný jiný právní nástroj nemá. Může schvalovat pouze usnesení. Ale těmito usneseními vláda může nařizovat orgánům státní správy, aby vykonávali určitou činnost. Nebo aby realizovali nějaké předem definované a nastavené postupy, jak vykonávat například určitou agendu. To se standardně děje, protože podíváte-li se na usnesení vlády, tak vždy je v usnesení vlády určeno, na koho dopadá. To znamená, například usnesení vlády provedou členové vlády,
předseda úřadu toho a toho, primátor hlavního města Prahy, hejtman, ano, a je to doporučeno třeba starostům obcí. Co je důležité říct? V rámci té autonomní nařizovací sféry může vláda nařizovat pouze tam, kde se jedná o výkon státní správy. Vláda nemůže nařizovat například v otázkách územní samosprávy. Vláda nemůže nařizovat hejtmanům, starostům nebo primátorům, jakým způsobem mají vykonávat samostatnou působnost. Ale může nařídit, jakým způsobem mají vykonávat přenesenou působnost, protože přenesená působnost je samozřejmě výkonem státní správy a za výkon státní správy je vůči poslanecké sněmovně odpovědná vláda. Ano? Takže je potřeba odlišovat u členů vlády a ryzí státní správy, je to poměrně jasné a jednoduché, komu lze nařizovat v rámci těchto pravomocí, ale u územní samosprávy důsledně nutné odlišovat samostatnou působnost a přenesenou působnost. A jenom v té přenesené působnosti je možné nařizovat vládu. To je velmi, velmi důležité říci. Ano? Takže to je ta nařizovací pravomoc vlády, ať už ta normotvorná, řekněme ta užší, anebo ta širší, to je usměrňování činnosti státní správy interními normativními akty. Samozřejmě tu státní správu tvoří poměrně široký konglomerát institucí. Tady bych na prvním místě tedy zmínil tu ústřední státní správu, ministerstva a jiné, řekněme, správní úřady, kdy ústava jasně stanoví v článku 79 odstavci 1 výhradu zákona. Ministerstvo nebo správní úřad lze zřídit pouze zákonem. A pouze zákonem lze zřídit nebo lze založit působnost a stanovit pravomoci, které k výkonu této působnosti to konkrétní ministerstvo nebo správní úřad má. Lapidárně řečeno, není možné zřídit správní úřad jinak než zákonem. Nelze zřídit správní úřad interním normativním aktem. Interním normativním aktem můžete zřídit například poradní orgán. Můžete zřídit, já nevím, komisi pro posuzování otázek životního prostředí. Můžete zřídit komisi pro posuzování otázek nestátních neziskových organizací. Posuzování otázek ukončení těžby uhlí v České republice. Ale to jsou pouze nějaké odborné, poradní či konzultační orgány. Nelze na ně pohlížet jako na správní úřady a nemohou takovéto instituce vykonávat, takovéto poradní orgány či rady, nemohou vykonávat žádnou správní činnost. Lapidárně řečeno, nemohou rozhodovat. Nemohou rozhodovat. Rozhodování a výkon pravomocí je svěřen na základě článku 79. Vždy pouze těm správním úřadům, které jsou zřízeny zákonem. Pokud se podíváme samozřejmě do kompetenčního zákona, tak kompetenční zákon, byť je z roku 1969, a mluvil jsem o tom, jak vymezuje dvě množiny orgánů ústřední státní správy a ministerstva a tu ústřední státní správu, tak obsahuje u každého ministerstva poměrně obsáhlý výčet pravomocí, které ty jednotlivé ministerstva mají. Co ovšem v tomto zákoně, v kompetenčním zákoně nenaleznete, tak nenaleznete tam působnost ústředních správních úřadů. Naleznete pouze působnost a pravomoci ministerstev. Ústřední správní úřady mají svoji působnost a pravomoci dané svými složkovými speciálními zákony. Ano, to znamená, v případě Úřadu pro ochranu osobních údajů bude takovou působnost a pravomoci k výkonu této působnosti stanoveným v zákoně o ochraně osobních údajů. Ano, Národní sportovní agentura bude mít takové pravomoci stanovené v zákoně o podpoře sportu. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže bude mít stanovené zákonně o působnosti Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže či v jiných zákonech. Ano? To znamená, musíte potom jít v těch jednotlivých složkových zákonech a hledat vlastně ty pravomoci těchto orgánů
ústřední státní správy. Co je důležité, jsou zásady činnosti těch ústředních správních úřadů, i my, včetně ministerstv. Oni jsou odpovědné za vyhodnocování, dlouhodobé vyhodnocování jednotlivých právních úprav. Jsou povinni skutečně strategicky sledovat, zdali ta právní úprava vykazuje nějaký deficit, nebo zdali se v té dané oblasti ukazují některé problematické momenty a navrhovat nápravná opatření k jejich odstranění. Přičemž je důležité, že orgány ústřední státní správy jsou povinny si vyměňovat potřebné informace, jsou povinny si vyměňovat podklady a zároveň také přenášet tyto informace na nižší orgány státní správy. A právě tu činnost té ústřední státní správy řídí, kontroluje a sjednocuje vláda jako vrcholný orgán výkonné moci. To naleznete konkrétně upraveno v článku 28 odstavci 1 kompetenčního zákona. Pro naplňování této koordinační role vlády je v kompetenčním zákoně samozřejmě zřízen také orgán, který vládě napomáhá, a to je Úřad vlády České republiky. Úřad vlády České republiky vlastně poskytuje odborné, organizační a technické zabezpečení činnosti vlády. Vedoucí úřadu vlády je jmenován a odvoláván vládou, odpovídá za činnost úřadu. Ano. Přičemž paragraf 28a potom umožňuje ještě vládě zřídit jako svůj poradní orgán Legislativní radu vlády. Pokud se ovšem vláda rozhodne, že zřídí Legislativní radu vlády, což za posledních 50 let udělali naprosto všechny vlády a Legislativní rada vlády funguje již od roku 1969, tak v jejím čele musí stát člen vlády. No, některý z členů vlády musí být zároveň vládou jmenován předsedou Legislativní rady vlády. Takže to je k tomu organizačnímu rozměru a koordinačnímu rozměru vlády a role úřadu vlády. To, co ústavodárce zároveň předpokládá, tak jako ve vyspělých západních státech je to poměrně standardní, je existence zvláštního právního poměru státních zaměstnanců vůči státu. Článek 79 odstavec 2 jasně stanoví, že právní poměry státních zaměstnanců na ministerstvech a v jiných správních úřadech jsou upraveny zákonem. Až do roku 2014 v podstatě žádný takový speciální zákon, který by definoval tento právní poměr státních zaměstnanců, nebyl účinný a postupovalo se pouze podle zákoníku práce. Služební zákon byl v České republice schválen, to zákon 218 z roku 2002 sbírky, který byl platný, ale nikdy se nestal účinný. Nikdy se nestal účinný. V roce 2014 výrazně pod tlakem Evropské unie musela vláda předložit návrh zákona o státní službě, protože to byla kondicionalita, kterou bylo podmiňováno čerpání prostředků z operačních programů Evropské unie. Jasněji řečeno, pokud by Česká republika nepřijala služební zákon, Evropská unie by pozastavila vyplácení prostředků z operačních programů. To byl v podstatě asi ten nejvýraznější impuls, který pohnul v České republice politiky k přijetí služebního zákona. A tím služebním zákonem je zákon číslo 234 z roku 2014, což je zákon o státní službě. Zákon o státní službě je postaven na poměrně standardních institutech, tak jako je to známé v jiných státech. To znamená, státní zaměstnanci, kteří vykonávají ve správních úřadech nějakou služební činnost, jsou zvýšenou mírou chráněni proti politickým tlakům a proti možnosti, aby byli perzekuováni nebo propuštěni ze svého služebního místa.
Ten služební zákon 234/2014 dopadá, nebo se vztahuje na státní zaměstnance ve správních úřadech. Je tudíž postaven na formálním kritériu, které je zakotveno v paragrafu 3, kdy se říká, že správním úřadem pro účely služebního zákona, nebo zákona o státní službě, bych byl přesný, správním úřadem pro účely zákona o státní službě se považuje ministerstvo nebo jiný správní úřad, který je v zákoně označen výslovně za správní úřad. Ano? Tak, aby byla naplněna ta podmínka článku 79 odstavce 3. To znamená, že jiné správní úřady lze zřizovat pouze zákonem. Ano? Je tedy zcela popřeno, a velice správně, popřeno to materiální hledisko, že se neposuzuje, jestli zákon o státní službě dopadá na nějakou instituci, která ovšem není formálně označena jako správní úřad. Úředník, který pracuje na správním úřadě, který spadá pod zákon o státní službě, tak je v podstatě veden v systému takzvané systemizace. Systemizace je nástroj, kterým se vymezují požadavky na každé konkrétní služební místo, které v rámci státní správy existují. To znamená, neexistuje jedno jediné místo ve státní službě, které by nebylo systemizováno. U každého systemizovaného místa se uvádí požadavky vzdělání, jazyková znalost, bezpečnostní prověrka, případně povinnost státního občanství a tak dále. Ano, aby se vědělo, kdo vlastně může na takovémto místě danou funkci nebo činnost vykonávat. Nikdo jiný, kdo to nesplňuje, pak takové místo zastávat nemůže. Ta systemizace je i nástrojem změn. Zákon jasně předpokládá, že vláda schvaluje systemizaci, velkou systemizaci všech služebních míst jedenkrát ročně, a to v souvislosti s přijímáním návrhu zákona o státním rozpočtu. To znamená, je přijat návrh zákona o státním rozpočtu a zároveň je přijata celková systemizace státní správy, tak, aby bylo zřejmé, jaký objem finančních prostředků bude nezbytné vlastně alokovat na platy státních zaměstnanců. Ano? Takže systemizace je tím důležitým nástrojem. Samozřejmě státní správa podle zákona o státní službě je budována hierarchicky. To znamená, v čele stojí vždy ministr nebo předseda ústředního správního úřadu, který je za činnost toho ústředního orgánu státní správy zodpovědný. Ministr za ministerstvo, předsedové za ty své konkrétní ústřední správní úřady. Samozřejmě na ministerstvu je ta pyramida hierarchických vztahů poměrně jasná. Ministerstvo je monokratickým orgánem, to znamená, v čele stojí ministr. V některých věcech ministr je nezastupitelný, to je například rozhodování o rozkladu podobně. V některých věcech může organizačním řádem ministr přenést část výkonu pravomocí na některé jiné státní zaměstnance v ministerstvu. Obvykle se tak děje na náměstky. Důležité je říci, že ministra při výkonu působnosti ministerstva ovšem může zastupovat pouze náměstek pro řízení sekce. Nemůže jej zastupovat v úzovkách tzv. Politický náměstek, který nemůže vykonávat v rámci ministerstva žádnou správní činnost. Správní činnost můžou vykonávat pouze v úzovkách odborní náměstci, slovy zákona, náměstci pro řízení sekce, kteří jsou chráněni právě zákonem o státní službě. Takže ta hierarchie je ministr, náměstek, ředitel odboru, vedoucí oddělení. Ano, takže je to vlastně čtyřstupňová soustava, včetně ministra. A vždy ten každý článek je představený vůči tomu článku nižšímu. Ředitel odboru je představený vůči vedoucímu oddělení, náměstek pro řízení sekce je představený vůči řediteli odboru a ministr je představený vůči náměstkům pro řízení sekce. Ano? A takto jsou budovány hierarchické vztahy. Za naplňování zákona o státní službě je na ministerstvech a na úřadu vlády odpovědný státní tajemník. Státní tajemník odpovídá za to, že veškerá
služební rozhodnutí, přijmutí do pracovního poměru, kárné potrestání, stanovení platu, přiznání odměny je učiněno v souladu se zákonem o státní službě. V případě ústředních správních úřadů, tak u nich není státní tajemník zakotven, tam funkci státního tajemníka vykonává ten konkrétní předseda. To znamená, ten předseda je zároveň odpovědný za odborný výkon agendy daného ústředního správního úřadu a zároveň je nejvyšším představeným podle zákona o státní službě. Důležité i pro učely zkoušky nebo seminární výuky je třeba k té části vláda České republiky a ministerstva zmínit i nějakou judikaturu samozřejmě, takže já bych vybral nález Ústavního soudu PLUS 21/14. V tomto nálezu PLUS 21/14 se Ústavní soud zabýval návrhem prezidenta republiky na zrušení některých částí zákona o státní službě. Vedle toho, že Ústavní soud konstatoval v tomto nálezu, že zákon o státní službě byl z hlediska legislativní procedury přijat v rozporu se zákonem, což bych opominul, že to spadá spíše do přednášky o zákonodárném procesu, tak konstatoval některé podstatné věci ke vztahu vlády a ústřední státní správy, zejména ve vztahu k takzvaným nezávislým správním úřadům. Existují v rámci té ústřední státní správy úřady, které jsou výjimečné z hlediska své agendy a veřejného zájmu, který chrání. V podstatě tomu odpovídá i způsob jmenování těch předsedů, jakožto nejvyšších představení těchto ústředních správních úřadů. Fakticky se jedná o tři správní úřady, které zaujímají řekněme to postavení těch ryze nezávislých správních úřadů. Je to Český statistický úřad, je to Úřad pro ochranu osobních údajů a je to Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Lze možná k tomu i připočíst Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, která by měla dbát na korektnost a vyváženost vysílání veřejnoprávních médií. Co je ale důležité u té skupiny těch tří úřadů, je to, že jejich předsedové jsou jmenováni prezidentem republiky jako hlavou státu, a to s různou ingerencí od jiných ústavních orgánů. Není na úvaze vlády, zda tyto předsedy odvolá či jmenuje. Takže u předsedy Českého statistického úřadu, ten je jmenován prezidentem republiky na návrh vlády, s tím, že je odvolaný pouze z taxativně stanovených důvodů v zákoně o statistické službě. Předseda Úřadu pro ochranu osobních údajů je jmenován prezidentem republiky na návrh Senátu a předseda Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže je jmenován prezidentem republiky na návrh vlády. Ti předsedové jsou odvolatelní pouze z taxativně stanovených důvodů, které stanoví buď zákon o ochraně osobních údajů, nebo tedy zákon o statistické službě, anebo zákon o působnosti Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Z žádných jiných důvodů nejsou ze svých funkcí odvolatelné. Ono to souvisí s tím, jaké veřejné zájmy vlastně tyto úřady zastávají. A podstatou řízení před Ústavním soudem byl právě návrh prezidenta republiky, který namítal, že jedno z ustanovení zákona o státní službě je protiústavní. Konkrétně se jednalo o paragraf 17 odstavec 3 větu čtvrtou, kterou nakonec také Ústavní soud svým nálezem zrušil. V této větě bylo napsáno, cituji, jde-li o systemizaci úřadu Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, Českého telekomunikačního úřadu, Energetického regulačního úřadu, Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, Úřadu pro ochranu osobních údajů, Českého statistického úřadu nebo Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, nemůže vláda bez souhlasu toho, kdo je v jejich čele, snížit počet služebních míst a objem prostředků na platy oproti systemizaci pro předchozí rok. Lapidárně řečeno, pokud by předsedové těchto vyjmenovaných úřadů nesouhlasili s návrhem systemizace jako základním klíčovým prvkem organizace státní služby,
pak by se postupovalo podle systemizace roku předcházející. Prezident republiky toto ustanovení napadl s odkazem na princip horizontální dělby moci. Lapidárně řečeno, nejsou to nezávislé úřady, které se zodpovídají ze své činnosti poslanecké sněmovně, ale je to vláda, která se zodpovídá za výkon státní služby a samozřejmě politické otázky poslanecké sněmovně. Nelze tudíž tuto vládu v její politické odpovědnosti svazovat a podmiňovat to souhlasem předsedů těchto úřadů. Tady je důležité říci, že ústavní soud se skutečně k těmto argumentům přiklonil a podle mého názoru je velmi správně, protože je třeba rozlišovat v rámci horizontální dělby moci moc zákonodárnou, výkonnou a soudní a potom brzdy a protiváhy v každé z těchto mocí, včetně moci výkonné, kde ty brzdy a protiváhy jsou nastaveny i tím, že vláda nemůže zasahovat do činnosti nezávislých správních úřadů, ale i tím, že prezident republiky je tím, kdo kreuje předsedy těchto úřadů, ale na druhou stranu je to vláda, kdo se zodpovídá za státní rozpočet vůči poslanecké sněmovně a je to ona, kdo nese odpovědnost za tento rozpočet a případně také za to, zdali budou mít tyto orgány ústřední státní správy dostatek prostředků pro to, aby mohli vykonávat svoji odbornou agendu. Ústavní soud tedy zrušil paragraf 17, odstavec 3, větu 4, s tím, že nespochybnil skutečnost, že regulace či správa určitých specifických oblastí veřejné moci vyžaduje nezávislé postavení regulačních orgánů, ale uplatnění prvků nezávislosti musí být omezené a musí respektovat ústavní pořádek. Stručně a jasně řečeno, pokud by ústava výslovně zakotvovala specifické postavení těchto úřadů, pak by bylo legitimní, aby skutečně vláda neměla na tyto úřady ani po rozpočtové či personální stránce dosah. Nicméně, pokud to ústava nestanoví, je potřeba vycházet opravdu z holé věty, článku 68 odstavce 1, to je, že vláda je odpovědná poslanecké sněmovně. Důležité je, že ta dělba moci, řekněme v rámci té výkonné moci, je poměrně různorodá a pestrá, nejedná se jenom o vztah mezi vládou a mezi nezávislými správními úřady, ale jedná se také o vztah mezi státní správou a třeba státním zastupitelstvím nebo veřejným ochráncem práv a dalšími institucemi, které vládu samozřejmě, nebo kde se ten vztah mezi vládou a těmito institucemi vyvažuje na principu brzd a protivah. Je to obdobné jako u zákonodárné moci a vztah poslanecké sněmovny a senátu, kdy žádná novela ústavy nemůže být schválena bez souhlasu obou komor, kdy žádný organický zákon podle článku 40, zejména ty volební zákony, nemohou být schváleny bez souhlasu obou komor parlamentu a podobně. Nicméně vztah odpovědnosti vlády vůči poslanecké sněmovně v případě zákona o státním rozpočtu je postaven pouze a výlučně na to, že jej projednává poslanecká sněmovna. A do tohoto vztahu již třeba senát vůbec nevstupuje. Takže vláda musí tu odpovědnost za řádný chod státní správy a potažmo i státní služby unést před poslaneckou sněmovnou a nikoli vůči předsedům několika ústředních správních úřadů různého typu. Takže toliko k nálezu PNUS 21/14, který vám doporučuji k četbě, protože se týká nejenom otázek vztahu v rámci výkonné moci, ale dotýká se zároveň také poměrně pregnantně ústavnímu rozměru legislativního procesu, jakým byl zákon o státní službě přijat. Vedle zákona o státní službě 234/2014 máme ještě jeden zákon o státní službě, a to zákon o zahraniční službě, což je zákon 150 z roku 2017, který upravuje specifické vztahy v rámci výkonu v zahraničí, kdy samozřejmě na diplomaty lze poměrně
složitě aplikovat rigidní zákon o státní službě. Ten zákon upravuje postavení zastupitelských úřadů, jejich organizaci, úkoly státní správy, které se vykonávají na zastupitelských úřadech a podobně. Takže to je jenom pro doplnění, že ty právní poměry zaměstnanců v ministerstvech, tak jako stanoví článek 72 odstavec 2, neupravuje pouze zákon o státní službě, ale také zákon o zahraniční službě. Tak, článek 79 odstavec 3 jsme zmiňovali, to znamená, to je vlastně zmocnění pro ministerstva a jiné správní úřady a orgány územní samosprávy vydávat právní předpisy, jsou-li k tomu zmocněny. Obvykle se tedy jedná o ten pramen práva, který nazýváme v teoretické doktríně jako vyhláška. Tak, poslední věc, které bych ještě chtěl ve stručnosti pohovořit, tak je státní zastupitelství. Pokud se podíváte na celou hlavu třetí, tak státní zastupitelství je konstruováno jako orgán činný v trestním řízení v rámci výkonné moci. Můžeme se bavit a vést diskusi o tom, zdali skutečně státní zastupitelství rozsahem své činnosti spíše nemá být přičleněno k hlavě čtvrté, to znamená k orgánu moci soudní. Jak možná na úvod je dobré si říct určitou genezi toho, jak se vlastně vyvíjelo státní zastupitelství. Samozřejmě až do roku 1993 až do konce roku 1993 v Československu a potažmo České republice fungovala prokuratura. Prokuratura se od státního zastupitelství odlišuje tím, že prokuratura má pravomoc všeobecného dozoru. To znamená, prokuratura dozoruje zákonnost v celé státní správě. To znamená, dohlíží nejenom na to, dává návrhy k soudu, nejenom v oblasti trestně právního nezákonného jednání, to znamená porušení pravidel stanovených trestním zákonem, ale dozoruje i správně právní činnosti. To znamená, zdali jsou správně aplikovány jednotlivé předpisy správního práva. To znamená, je to všeobecný dozor. To je potřeba říct. To byla prokuratura. Ta prokuratura jako institut se samozřejmě vyvíjela různě, nicméně v českých konotacích prokuratura je spojená zejména tedy s komunistickým režimem po roce 1948, kdy ta prokuratura byla všedohlížejícím vlastně orgánem nad činností veškeré státní správy. Proto se Česká republika rozhodla v roce 1993 a samozřejmě i v důsledku toho, že státní zastupitelství bylo ukotveno v ústavě, že bude zřízena tedy soustava státního zastupitelství, ale nikoliv jako konstruktu všeobecného dozoru, ale jako orgán, který zastupuje veřejnou žalobu v trestním řízení. Lapidárně řečeno, je to státní zastupitelství v těch jednotlivých stupních, které dozoruje činnost orgánů činných v trestním řízení, ponejvíce tedy policie, ale nemusí to být vždycky policie, to může být i celní správa, to může být generální inspekce bezpečnostních sborů a další, ale povětšinou je to tedy policie. Jakým způsobem je vyšetřován určitý skutek, nějaká trestná činnost a následně je to ten státní zástupce, který přináší tu veřejnou žalobu, tu obžalobu, trestnímu soudu a hájí tam ten zájem státu na potrestání pachatele, který poškodil chráněné zájmy trestním zákonem. Jo? Ty zájmy, které jsou chráněné trestním zákonem. Co je důležité, tak státní zastupitelství samozřejmě zastupuje veřejnou žalobu, nicméně vedle toho má také některé úkoly v netrestní působnosti, to znamená, může vznášet některé žaloby
i ke správním nebo k civilním soudu, ale děje se tak pouze na základě výslovného zákonného zmocnění. A binárně řečeno, ta netrestní působnost, byť v poslední době lze sledovat trendy k jejímu rozšiřování, je pořád ve vztahu k té úloze veřejné žaloby v trestním řízení poměrně malá. Ten zákon o státním zastupitelství vlastně konstruuje státní zastupitelství podobně struktuře soudů, to znamená, v čele státního zastupitelství je nejvyšší státní zástupce, kterého jmenuje na návrh ministra spravedlnosti vláda. Nejvyšší státní zástupce nemá žádné funkční období, to znamená, je ve své funkci tak dlouho, dokud jej vláda neodvolá. A nejvyššího státního zástupce, stejně jak je jmenován, tak jej odvolává, to znamená, může být odvolán vládou na návrh ministra spravedlnosti. Ano, ten ministr spravedlnosti je ten klíčový člen vlády, který jediný může přinést na vládu návrh na odvolání nejvyššího státního zástupce. Nikdo jiný to udělat nemůže a ministr spravedlnosti je v tomto nezastupitelný. Důležité je, že nejvyšší státní zástupce také není chráněn jako jiní státní zástupci v té hierarchické soustavě. To znamená, že spadají vlastně pod kárný senát nejvyššího správního soudu, který je může trestat za některé přestupky. Lapidárně řečeno, vláda může vyhodit nejvyššího státního zástupce, ale nemůže vyhodit bez dalšího krajského státního zástupce nebo okresního státního zástupce. Znamená paradoxně, ten nejvyšší článek té soustavy je nejméně chráněn. Pod nejvyšším státním zástupcem jsou potom dva vrchní státní zástupci, vrchní státní zástupce v Praze a vrchní státní zástupce v Olomouci, což kopíruje tu strukturu vrchních soudů, vrchní soud v Praze, vrchní soud v Olomouci. Potom jsou to krajští státní zástupci v sídle krajských soudů, tady jenom upozorňuji, soustava krajských soudů nekopíruje bez dalšího územně správní členění krajů. To znamená, že jsou kraje, kde nejsou zřízeny krajské soudy, potažmo krajská státní zastupitelství. Namátkou kraj Vysočina, Liberecký kraj, Karlovarský kraj a našli by se ještě další. A pod okresními státními zastupitelstvími, pod krajskými státními zastupitelstvími jsou již potom okresní státní zastupitelství. Tak, podle mého názoru ten vztah státního zastupitelství a odpověď na otázku, zda státní zastupitelství spíše přináleží k soudní moci nebo k moci výkonné, je někde na půli cesty. Státní zástupce má chránit pořád veřejnou žalobu v trestním řízení, kdežto soudce má rozhodovat nezávisle jako nezúčastněný třetí o sporu dvou stran, na jedné straně té veřejné žaloby a na druhé straně obžalovaného, a má být nezávislý a přikládat váhu oběma stranám jejich argumentům a důkazům úplně stejně. Státní zástupce takovou roli nezastupuje, nebo nemá, on v podstatě zastupuje tu veřejnou obžalobu, ale má chránit i zájmy obžalovaného. To znamená, nemá docházet k bezdůvodnému obviňování nebo podávání šikanózních žalob k soudu. Nicméně ta organizace a dozor nad výsostným represivním orgánem výkonné moci, jakou je policie, by měla přináležet orgán, který spadá do výkonné moci. To znamená, v tomto ohledu je pro mě velmi silný argument, aby státní zastupitelství nadále zůstalo i při všech těch úvahách o jeho začlenění systematice ústavy pod hlavou třetí, to znamená pod výkonnou mocí, protože ono je tím orgánem bezprostředně dohlížejícím na činnost represivních orgánů, orgán non plus ultra, jako je policie, jako je celní správa, jako je generální inspekce bezpečnostních sborů.
Tak, z hlediska literatury, kolegyně a kolegové, ze které lze čerpat pro účely dalšího studia, tak samozřejmě odkaz na učebnici, Pavlíček a kolektiv a na tu konkrétní část týkající se vlády, potažmo výkonné moci, včetně prezidenta republiky. Pak samozřejmě judikatura, na kterou jste odkazováni v rámci seminářů. Upozorňuji znovu na ten nález PLUS 2114, který by bylo záhodno si přečíst. Z těch zákonů samozřejmě ústava, zákon 1/1993, zákon 2/1969 sbírky. V rámci otázek o bezpečnosti České republiky se dostanete také významně k roli vlády v zajišťování bezpečnosti České republiky, takže ještě ústavní zákon 110/98 o bezpečnosti České republiky a v neposlední řadě mnou již na této přednášce uváděný zákon o státní službě číslo 234/2014. Kolegyně, kolegové, já vám děkuji za pozornost a doufám, že v zimním semestru už se budeme moci na fakultě vidět i prezenčním způsobem. Děkuji vám za pozornost a do zkouškového období hodně štěstí. Naschledanou.